Neodevírej cizí e-maily. Nekoukej na nevhodné stránky. Nikdy nikomu nedávej své heslo. Nevěř každé informaci, kterou uvidíš na internetu. Pozor na viry. Neotevírej cizí přílohy u mailu. Nepřijímej žádost o přátelství od cizích lidí. Když se s někým nechceš bavit, nebo vstat. Pokud ti někdo šikanuje, řekni to. Neposílej zbytečné soubory cizím lidem. Než něco potvrdíš, pořádně si to přečti. Složité heslo je nejlepší, zabraňuje přístup hackerům. Pamatuj si své heslo. Měl bys mít každé heslo jiné. Nedomluvili se schůzky na internetu, aniž by si o tom řekl něco jiného. Nedávej na internet adresu ani telefonní číslo. Neodpovídej na cizí e-maily nebo zprávy. Dávej pozor, co si stahuješ, mění to na nový.